Čau, já jsem Nelly, vidíte u tohoto videa a dneska je tu už druhý díl z naše videí do Mimic. Jo, mohli jste to už první díl a jakože bylo to sranda. A tady mi do pozadí mluví Ondra s Anou a já už natáčím, už jsme tu dvojku dohráli, věřte mi, máte se na co těšit. Ale patříme mezi 7000 lidí, kteří tu druhou chapteru dohráli. A toto vydali teď nedávno. Takže užijte si video! Ahoj, já se bojím. Šepcerci. No prosím tě, jestliš odvážná to dáš. Já jsem věděla, o co jde. Flashing Lights Jumpscares, no to nám říkal včera. Já jsem tu hru už ze včera věděla. May contain disturbing and... No hlavně, kdybys nás viděla včera. Ondra každých 5 minut. Tak to lívnem, ne? Tak už půjdeme. Ok, tak pokročím o tom, jak jsme skončili minule. Tak asi šanhle tam, holky. Jo? Ale není tu speed... Hej, ale není tu omezení na speedku zatím? Tady nebylo, ani na konci té hry. To je to. Who are you? What? Nevím. What? Vole! Friend! OK. No. I... My musíme se dostat nahoru. Máme nějaký klíč nahoře, jestli to chápu správně. Nemůže ven? Ne, nemůže. Nevím, to jde po mně, nechcete jít za mnou? Ale to, my tady nemůžeme speedovat, ty kokos. Ojoj. Máme nějaký klíč, ne? Ale ona tě pojde na začátek. Mám klíč. Don't go. Okay, I have no chance. I need a final lever for this door. Co? Lever? Co je lever? Pačka. My zkušení Minecraftáci už to známe. Okay, Japanese gardens were a pleasant garden. Prostě kraviny. Děcka, tak tu asi nic nenajdem. To asi jsme se uklidnili, děcka, asi. Kde máme najít tu páčku? Takže jdem zase zpátky za tu hrůzou, ty jo? Tam dole třeba můžeme najít páčku. Já tam dolů v životě nejdu. Je gejša. Jsme tam druhou stranu ještě. Počkej, kam jsem potřebovali ten klíč? Možná někam dolů potřebujem klíč. Tam je. To se ká? Ne. Co? Tam jsem byl, tam byl ten klíč. Já? Mhm. Nějaká fotka. Musíme jít dolů za Borkou a tam prostě dole najít páčku asi. Tam podle mě otevřeme někde dveře a tam bude páčka. Ty vole. Ondřej, uzdrhej. No, mám to. To jsou skazy. Mám páčku. Skazy. Mám HP. Kraviny. Můžeme jít. Ona může na ty schody, ty kokos. I need key for this door. My si tady budeme s Aničkou střídat. Můžu za váma. Můžeme jít už do těch dveří. No, jsi nejde pryč. Nechceš, aby ti chytla Borka. Totiž... ona mě zabila, což znamená, že jsem se dostal do prdele. Pojď. Run. Dobrý. Dopisy tady? What the fuck? To asi nepřečtěm úplně. No, fakt, že to nebude mít čemu potřebovat. Běželi jako... Ty. What did you do them? Co jsi jim dělal? Did you do them? Co jsi jim udělal, more? Nothing. Ty vůrt. I am them. Oh, hello, yeah! Momo. To znamená devoured. Měla bychom si procítit angličtinu na příští hru. Tak jako my máme ty hodiny, že? Ty svině hnusná. Jdem pryč. Hello, ne, hello. Já ti říkám, že to se nás spadne někam, ne? Ok, zatáhnem za ní. Já bych ráda potkej kamaráda. Jo, ha, meet friends. Jsem četl jenom friend. Nechci nikoho potkávat, ale. Asi já, tak. Děcka, asi nepotřebuji další kamarády. Taky ne, mě taky postačíte vy. Já si jako vystačím. Jako jste socha, ne... která nás zabije. Kde jsi? What the f***? Kamaráda říkali, bude to v pohodě, říkali.
No, říkali, Ondra mrtvej. To jde po mně. Po mně ne zatím, ale... Kam jsi šla, Nelo? Kam jsi šla? Jde dozadu a zavřela jsem si dveře. A few moments later. Haha. Jdem za mnou. Já jde za mnou. Ani pojď. On teď už nemůže. Pojď, to zvládneš. Vždycká, já taky běžím. Už nedoběžíš, hele. Ti jebne jednu. Čest. Šla bych prvně do těch dveří po stranách a potom můžeme tady do těch hlavních. Tady na konci je nějaký vzkaz. Já to přečtu, děcko. To jsou nějaké tady děcko, to nepadlo bezpečně tady. Jason to byl. This place isn't real. She created it. Vytvořila tady město a není to real. Tu jsou okay. Motýl. Já jsem našla spirit butterfly. Ty koko. Founder butterfly spirit. Jdu butterfly. Mám taky spirita. Ale co, když nás to nějak ochrání ty butterfly starý. Co? Jaké butterfly? To taky... Tady pojď sem. Pojď si tady butterfly, vem si. Oh. A tam byla i founder butterfly spirit. Ale nebude nám to svítit třeba. Mám baterky. Ještě můžeme tady rovně. Nevím, co tam je. Chci běžet vždycky. Já si myslím, že my je někde vypustíme. Také holé věty, kde máš jenom I will, bych zakázal. Zásadřejmě bych zakázal. Bych všechno zakázal. Tak čau. Tak vyček, aby to ani se nechybělo, tak musím. Drážku, řekni to ještě, že bys to zakázal. No, Sorry. Co děláš? A jdu v patu. Tu zkoušíš na ty kamarády. Ty to vypadá jako dveře ve sklepě Willow Neighbor. Don't go! Butterfly spirit is needed to walk. Čekám, mám. Tak já mám. Kámo, mě už prošel ten butterfly. Asi. Já mám v ruce furt. Já nemám nic, hej. Běžit? One very long digestive tract later. Ty ho nějak nevyhodíš. Tak už to otevřelo. Nevím jak. Protože on prošel, ne, ty butterfly. Vždycká? Já mám butterfly, hele. Hello, where are you? Tady. Tady někdo klepe řízka. Nebo co? Když se sousedí rozhodnou, že naklepou řízky, ono. Asi se máme jít. Don't go tonight. Ale tam to bylo taky. Jsou tu schody, děcka, ve dveře. Dáme dveře asi, ukáž to. By the time you are reading... I can be, I refuse to believe. Mám zase mít butterfly v ruce, okej. Okay. Já mám furt ty butterfly. My potřebujeme blue butterfly. Takže my musíme na druhou stranu. Na druhou stranu, kde budou další dveře, tam. Zpátky. Čekám, mám nějaké další ruce. Someone or something musel se dostat přes to, jak tebe to montuje. Ale tady yes. Asi nenajdeme ty modré butterflye. Nejsou. Byly tam ty dveře. Tady jsou ty modré butterfly, dívej se na to. Slyšíte to? Ježu. Help me, někdo chce helpnout. Nic nebude. Jedno, mě zajímá jenom ty butterfly modré. To řemu? Píšu, že tam byl objective open door, there ne? There lies... To řemu? Píšu o... Ne. Tam... Ty vole, to zaudělal. Já ne, to nela. Nebude pomoct, žádná vypadně. Jdem. My tam asi musíme. Když chce pomoct, tak mu jdeme pomoct, ne? Tak určitě nám help, že vole? To už neřve. Motýla nemám už, more. Tak pojď zpátky. Jsi někomu pomáhala v téhle situaci, když chceš přežít ty? Jsi normální? My jsme kamarádi. Mám malo kamarádi, co třeba mít. Kde jsou ty dveře? Já myslím, že tady. Nikdo z nás netouží ve vůbec kamarádech. Zvláště, když jako tady máš jako kamarádu dost. Don't go tonight. Stay here one more time. Remind me what is like. To se bralo. Aha, já mám. Byly dveře dětské. Dětská loggingujeme tady. Loading si chtěla říct? Chapter 2. Já už můžem běhat. Jej. Forgotten. Butterflies. Žáníčka. Use the spirit as a...
Realm of the Forgotten. Forgotten. Kde jste? Hej. Yeah, butterfly. Hello, where are you? Tady šla jsem za butterflyama. My máme na stole ty butterflye. No tak jste však jak tady lítají. Tady nahoře. No, tak do šupu. I can't see you. No, I can't see anything. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tak zapni baterku, blbečku. Já mám zapnutou. Ale ona je strašně slabá. Já? Tak už první, když jsi tak chytrá. Počkej, vtrenku. Páně, jsi skočila dolů? Já nevím, kde jsem. Tak jste normální. Jsi zase nahoru? Jsem spadla. Ano, furt nahoru. Jo. Hezky. No, čau, děcka. Takže musíme se zastavit tady pod butterflyem, nabít energie, děcka. Done. Run to... Oh shit. What's wrong with him? Ale čau, taky vidíte ty butterfly tady a tam. Jsou ranterny, děcka. No. Rantere. Děcka. To je jaká žirafa, ty vole. To je. To nevidíš? Kde jste? Jsme tady na skále. Proč? Takže nevidím nic. Jdem. Počkej se. Jak se zvyšujou ty světla tady, ty jasy? Za butterfly. No, chceš vyhrát lístky na koncert v Paříži? Nebo to spíš na Aničku dotaz takhle. Když se bavila, o tom Mariu. Jdeme za butterflyma. Takže za tu žirafou, more. Tady jsou zase ty japonské nápisy. Přišla jsem od toho ptačka. Říkáme to nejde otevřít ty pátky, žijeme tam s těmi ty fídly. No. Butterfly? Hej, podle toho se budeme hledat, to budu mít v ruce a když tak. Doufám, že to nebude nic hantit, ty vole. To si myslíš, že asi tak. Já se dám doleva, ne? Jdem za Nelo. Otázka, kam se dostanem. Nikam. Tak doprava, no. Jsme ještě špatně dneska. To něco svítí hodně napravo. Já nic zavidím, ty kokos. Lampička tam, schody. Schody ulala. Vidíte normálně? Mm-mm. Hlavně tady ty baterka bez nefunguje, tak by měla baterka fungovat. Tak paranormy kokos. Já vidím třeba jenom Nelu, jak někam jde. A už. Jaká škola? My se vrátili zpátky do školy. No, ano, v depresi again. Já si ruku akurát jsem depresi, jo, ber blíž, přinesl si. Ona zmizí. Na 100%. No, zvedla hlavu to asi jenom. Protože to je vzpomínka jenom. Memories, bring back memories. Ale nic neudělá, to je vzpomínka, jdeme dál. Vozíček z strany pamatuju. Co? Vozíčky? Jo, viděl jsem. Byl tam. Do... Kdyby jsi tak někde u nich ty klíče. Není tu nic. Tvoje, more. A ona se tam projde kolem nich. More. Ty mají ty nohy spojené. Zavírejte dveře, holky. Ale děcka trošku. Čau, holky. Tady jsme byli vzadu? Ne. Začátek. Wait. Jo, tam jsme přišli. Měly by ty dunění tady, ty kokos. No tak už bývá jenom tahle cesta, no. Tady, ne, ještě tam jsme nebyli sice, ale... Ještě tam na druhé straně. Okay. Jdem tam nebo tam? Jdem, tak se rozhodně toho už, vole. Looking for znamená hledat. Typka! Borka proběhla jinak tam. To je jiné speedruny tady jede. Zvedla do hlavu a teď vím tu Borku, tam ranuje a že okej. Okay. Já bych šla rovně, děcka, abych na to srala, bych šla rovně prostě. Já jsem by se otočil a teďka byla z někde z boku. Jdeme rovně? Nebo ne? Čekaj, bych tam... No za roh. Já bych to doprdala hlavně. Jako tam byla ještě tady... jedna cesta. Víte co, se občas... Konec. Jako tady ti to píše, že najdeš to, co hledáš. Hele, ale víš co, my prostě potřebujeme to... Nemůžeme furt běhat, že jdeme tam, teď a teď jdeme tady. Jdem. Já bych šla rovně, děcka, hele. Prostě. Tak utíkej. Jaká to proběhla zase? Já jsem nic neviděla zase. Víš co, no počkej, pojď tak. Vyčiluj tady za rohem.
Jen Anna? Tady. No, však teď jo, už jsem ji viděla. Jdeme, jak jo. Však tu je kokos, co vám jebe? Berem. Jeho to nebere. Já mám. Ora. To nezní úplně dobře. To se spavne tady vždycky někde. A teď se rozbaldí. Jak spavne tady? Teď čekáme, jak ta Borka vyběhne, ty byla tady. Někde. Dobře, ale je jako... A zkusme tu druhou stranu teďka. Víš, je to vždycky potřebuji nabrat ty rychlosti trošku, já jsem unavená. Troška doleva, ty vole. No, tam potřebujeme butterfly. Už nabudou tady. Tady najdeme, co chceme. Takže, let's go. Tu voda. Zapávat, protože prostě projdeš. To je led. To je voda. To je voda, ale tady neexistuje fyzika v té hře. Kde jsem? Ok, pak už tady z těch dveří nevyběhne. Ona se s tím nasere. Řekni, až nejdeš butterfly. Ty kokos, máš to za mnou, more, dělej, hej. Jak to prostě rovně proběhla. Ona, že je tu jedna? Ani, ty jsi mrtvá? Zvala já. Počkáme na Anu, když ona je takový sebevrach, tak nám najde butterfly. Run. Mám butterflye. Super. Taky tu mám Borku. Vážně jsem do ní vběhla. Takže nemáš butterflye. Ne. A pamatuju si, kde byla, tak zhruba? No, zhruba. Mám butterflye. Andra is dead. Já mám butterflye. Jdeme, rychle. Pojď. Kudy zpátky, more. Doleva. Ale ona tady je. Teďka za váma. Víš to, jak jsem to přežila, more? Je čest. Loading. Dobrý. Trojku to vždycky končilo. Trojka to většinou končilo, no. Teďka bych šla naopak, že jo. Co znamená, kde zna? Vesnička? Městečko tady. A nemůžeme speedovat, to znamená... My flashlight died. I will have to... Kde jste vzali ranter na aukci? Inventáři. Inventáři, jednička. Nemůžeš totiž utíkat, takže. Jsou ve fůj. Ale jsme se potkali. Já to tak řekl, děcka. No, jsem to chtěla říct. Was the lady in the white dress. To je moje myšlenka. Typnu, že zase za butterflyma. Yep. No, hledáme ty butterfly. Vole. Ej, děcka, mapa. Bílé butterfly hledáme, ale. Fotím. Ale tady nás podle mě nemá kdo na Heimbole, nemáme možná jak utéct, ale nechci nic zakřiknout, takže. Máme jak utéct. My nemáme speedy. To by měla být zahrada někde. To musíme obejít ze zadu, jo. Tu. Myšel vstupit do zahrady ze zadu, pane bože. Tady. Ten že bychom měli štěstí zrovna. Ne, budeme. To u nás nehrozí takovou. To znamená, že nás někdo hantí, děcka. Ne. Jsem slyšel tu kroky a nějaký zpěv ženský. Tady, ty kostok z filu. A tady to možná najdu. A, mám to. A
kam ho potřebujeme, toho butterfly? Asi do toho, že? To není úplně jako vezmo. Teďka vyběhneme doprava, tam doleva, tam zase doleva. Jdeme. Anička. Že paní dostihla. Co? Tak vždycká nevím ty, kde jsem, že ale... Na začátku bych řekl. Vždycká bachám to motýlo. Jdeme nahoru. Jak nikdy. Já se ztrácím už teď, no. Jsem. Běž, Ondro. Pozor, že vám běžím tak more. Rovně, doprava a doleva. A jste tam. Nedohrajeme dneska vůbec. To je svině. Já se otočila. Já bych to vypla. Já bych ráda, ale butterflyu a zkou. Ta Borka čekala u toho butterflya, to si děláš p***a. Co? To je svině, ona fakt čekla u toho butterflya, to není normální. To je svině. Doleva hned od startu? Žiň? No to stále. Levá. Pravá. Pravá. To je p***a. Ona fakt bylo, že mě čeká před tím exitem. Tak jak to chceš dohrát? Jo, tam kepí, no, potkám. Mám to. Dobře, myč. Ty vole, nevěřím, hej. Taky nevěřím. My jsme to po 15 minut tak zvládli. To se nehra už. Reálně jsme to běželi třeba fakt 15 minut. Dětka, pojďte high five. Ok, takže jestli vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr. A pokud dělají chapter 3, tak se uvidíme u chapter 3. Čau, čau. Here we go.